lidi, tam vás u dnešního videa a dneska to bude tohleto obíčko a to je vlastně, jsou to jakoby taková hračkárna a je to s mojí kamarádkou teda a my jsme asi policajti, ale už to tak vypadá. To je taková loutka. Tršidelné. Stuff only. Aha, nevěděla, že v tom mají to kola. Chodba. Ježiš, I put the flashlight. A co tady? Já můžu? Ajaj, lidi. Počkat, ne. Ne! Jaký prej mistr... Hele, tady je nějaká Natinka. Čau, Natinko. Počkat, ona mě kopíruje. Já jsem taky Natka. Bože. Čau, Natinko. Dobrý, asi jdeme, no. Když to bylo. Že se to za náma nezavře. No. Tady někdo píše, to nejde. Ou. Ale. Jo. Dobrý. Proč nemám baterku, kde jsem jí? Jo. Pak mi to zmačka, ale já se zatím bojím. Já radši počkám na mojí kámošku. Dobrý. No, moje kamoška je dneska nějak dobrá. Funny game jedna, jaká funny game jedna, já se bojím. Já tam nejdu, to je moje kamoška. Dobrý, jdeme. Ježiš, tady zdrhá kluk. Se bojím. Co je? Kde je? Jo, je tady. Fuj. Lidi, ale jako musím říct, moje kámoška dneska nějak válí, jako. To je díra. Jo. To spadlo. Ježíš, mi se tak rozbušilo srdce. Ježíš Maria. No. No tak moje kámoška dneska neválí. Ty fuck. Oh. Já tady budu blikat. Baterka, ne? O. O.
Normálně moje kámoška je kočka. Počkat, co tam je ten? Ježiš, to jsou pásy. To si děláte lidi srandu. Oni s tou Squid Game už to fakt jako přehnali. Ba. Jdu tancovat. Ne. Tyhle pásy jsou lidi tě. Ježíš, proč jsem tam to skočila? Lidi, počkáme na kámošku. Dobrý lidi, moje kamarádka to dala a jdeme asi na Squid Game. A hádám za tou čarou. Green. Red. Green. Red. Tom, že mě neviděl. Ale nevymírám. Já nečistím záchody. Fuf. Ježiš, ten je hnusnej. Vidíte se to pusu. Dobrý. Funny game, tu jsme dali. Proč jsou tu lasery? Tohle to hádám, že asi podlezu. Dobrý. Slyšeli jste to, jak moje kámoška umřela? Budu tady dělat ty zvuky. Ježiš, co je za tohle? Počkat, co se tady děje? Ježiš! To si děláte srandu, co to je? To je nějaká hra. Ale ne. Survive. Do prkínka. Do prkínka, lidi. Do prkený ohrady. Do prkený ohrady. Ale ne. Robůtku. Nežer mě. Nepapej. Zlej robot. On mě sní. A moje mama. Teda, co jsem to řekla. Moje kamoška umřela. Ne. Já chci zpátky. No, moje kamarádka teda. Get to a safe place. Mojí kamoš, co to tam píše? Get to a safe place. Protože já jsem to tam neměla. Divný. Ale ne. Moje kamarádka si musí dávat mega pozor. Má na to 30 sekund. Ale ne. Je ten robot nesnět. Takže asi zatím... Ne. Kámoško, běž. Oni... Ježišmarja. Ježiš, ona je úplně svrklá babička. Ona je rozplazla na zemi. To nejde, otevřit. Tak jo, lidi. Tak asi počkáme. Dobrý lidi, moje kámoška to zase dala. Ježiš, au. Jau. Um.
Dobře, moje kamoška tady trošku přilítla. Co je tady sakra? Ne, lidi! Tu je tma! No! Moji kámošku právě sežral! Já jim tady napíšu. Oh no. Dobrý, já tam jdu. Já se jako bojím. On jich zase snět. Jasně taky. Lidi, on mě nesnět. To je divný. Tože mojí kámošku snět a mě ne. Bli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 l
Já si myslím, že ona to moje kámoška měla jít úplně rovně, pak měla jít, myslím, doprava. Dobrý, čekáme. Lidi, moje kámoška to opět dala. Trvalo to dlouho, protože ten Mr. Funny byl pořád úplně všude. A nedalo se to. Proč je tady tohle? Ježíš. Počkat, co? Počkat, co to je? Lidi, já tady jedu jak prase. Ježíš, počkat, jak to já jedu. Počkat, já tady pojedu pomalu. Tady jako já nebudu jezdit rychle. Tady jedu fakt pomaličku. Tak tady jedu jak zase prase. Jedu jako prase. Dobrý. Se rozjedu, stop. Džam. Dobrý. Jo. Na fyziku jsem dělala trošičku džampu. Mojí kámošce to tam lidi nedoskočí. To píše, že si může koupit brusle. Počkej, já chci brusle. Trvám. Nevím. Zkusíme to, lidi, nějak s kámoškou udělat. Lidi, dokončím to asi sama, protože prostě to furt nejde, mý kámošce to nejde doskočit hned při tom prvním. Počkat, lidi, to je Mario. Počkat, funny game. 4. Mario! Hello, Mario. Ano. Lidi. Já hraju Maria. Normálně já jsem Mario, tak jsem lidi. Nevím, co jsem. Každopádně boink, boink, boink. Boj? Boj? Aha! Boj? Pojďme snět! Fuj! Dobrý lidi. Takže já se musím vyhejbat těm člunům. Teda člunům. Těm sudům. Boj? Boj? To nebylo boink, to bylo bum. Up. Up. Boink. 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 Oh no. Boom. Boink.
lidi, dala jsem to. Počkat, to teď kam? Nahoru? Počkat, mám ji tady. Ne. Takže jsem zbytečně skočila dolů. Ano. No, takže to znamená, že já se jdu tudy. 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 Teď to skočím. A jdu. Ježiš, fuj. To se mu mám asi vyhejbat, ne? No tady se opil v kanále, nebo co? OK. Nechce vědět, co by se stalo, kdybych na něj šlápla. Funny game? Co to je? Tady nějaký basketbalový bar. Prej basketbalovej barák. Svejt. Mám tam 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2. Ej. Jo, já to chápu. Oh no. Ježiš. Já chápu logiku. Po takhle logiku. Ale ne. Teď já běžím. Huf. Tady je vláček. Máš. Mašinka to máš. Ježiš. To Sunnyho obličejné. Fuj, to je divný. Co dělá takový druhý zvuk? Nevím, nevím, to zvuky na podobu. Ježíš Maria. Počka, co? Co se to dalo? Final game. Konečně. Co to je? Kolik to stojí? Stojí 60. Lidi. Proč nemám bazuku? Já to si koupím. A už. Ty jo. Já tady po něm střelím bazukou. Střílem asi dost rychle. Proč zase skenuje? Umři! Ale ne. Počkat, co? Ajaj. Počka, to mi chcete říct, že já to bazuku mít jako nebudu už. Jo, budu. Já se to ukládá. Neskenu, buď hodnej. Ježiš, no. Lidi, já ho prostě nedám. Asi. Já jsem viděla, že na tohle bude potřeba kámoška, že jak no,
Au. Nehýluje se, že ne? Kdy koupila jsem bazuku a s bazukou to jde líp. A boss už není. Já jsem to dohrála! Jo! Jo, postřelím to, zničím to všechno. Juchu. Co to je? O, lidi! Já jsem to dala. No tak lidi, já doufám, že se vám líbilo tohle video a asi teda lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo dneska bez kámošky, jakoby, že tohle to, jak jsem to dohrála a teda čau.